Takže já vás zdravím a vítám vás na představení našeho projektu My Trees, pro který jsem se rozhodla pracovat před 3 roky, protože jsem se rozhodla žít ve finanční pohodě a dělat něco, co má smysl a co přináší druhým lidem hodnotu. A o tom právě ten celý náš projekt je. Takže já se pozdívím obrazovku a budu se podívat přímo na to, co máme. Projekt vlastně si vzal za cíl docela odvážně vysadit miliardu stromů, a to nejen tak obyčejných, ale rychle rostoucích stromů. A vlastně začal se realizovat v roce 2015, kdy vlastně se ten projekt začal sestavovat, propočítávat a vlastně se činili kroky k tomu, aby jsme mohli v roce 2019 koupit první půdu, na který ty stromy jsme chtěli sázet. Proč rychle rostoucí stromy? Je to proto, protože jsme chtěli dát nejenom sobě, naší firmě, ale i druhým lidem možnost mít podíl na velkém odvětví, jako je dřevařský průmysl. A to vlastně smyslem toho celého projektu právě bylo to sázet rychle rostoucí stromy a nahradit tak ve výrobě stoletý stromy. A primárně byly určeny pro energetiku, takže na biomasu, na štěpku. A v podstatě ten projekt měl takovýto cíl, pěstovat cíleně dřevní hmotu a chránit tím vlastně stoleté stromy. První půda v roce 2019, ta byla vlastně, tam nás nasměrovala do Vičády, do Kolumbie, vládní agentura CzechTrade, a ta půda vlastně má 900 hektarů a chtěli jsme koupit proto, aby jsme eliminovali riziko, abychom sázali vlastně na vlastní půdě a ne na nějaké pronajaté. Takže půdu máme v Kolumbii, díky tomu taky, že naše eukalypty, které vlastně sázíme, to jsou ty rychlorostoucí stromy, potřebují specifické podnebí, potřebují vlhko, teplo, tak aby prospívali a opravdu rostly tak, jak mají. Potom, když jsme vlastně přišli do Kolumbie, koupili jsme tu půdu, tak jsme potřebovali navázat samozřejmě spolupráci s klíčovými partnery, který nám pomáhají realizovat celý ten projekt. A to jsou v první řadě společnost Inverbosque, což jsou lídři v oboru lesnictví, a jsou to oni, kteří nám pěstují sazeničky, který je nasází a pečují o ně po celou tu dobu a nakonec vlastně nám pomáhají i s tou sklizní. Další partner je Gutierrez Group, to je právní kancelář, a bez těch dvou partnerů bychom opravdu nemohli ten projekt na místě realizovat. Půdu jsme koupili neúrodnou savanu, a to proto, protože tam je opravdu velké množství v Kolumbii, protože kdysi se tam ve velkém kácelo proto, aby byla půda pro chování dobytku, a vlastně tím ustoupily ty přírodní savany a deštní lesy, a právě tam vznikly takovéto neúrodné savany, který vlastně sami o sobě, je jich tam strašně moc a není úplně to půda vhodná pro výsadbu nějakých plodin, ale eukalypt je právě jedna z plodin, která dokáže tu půdu zúrodnit. Takže my její výsadbou prostě z těch neúrodných savan vytváříme takovéhle stromové farmy, vracíme život právě do toho místa a vlastně tu zemi pomáháme osazovat. Pro zajímavost, sama vládní agentura nebo sama Kolumbie má svoji agenturu pro Kolumbia, s kterou mají sami za cíl do roku 2025 osázet 1,1 milionu hektarů půdy. Takže my s našimi 900 hektary jsme tam určitě máme malinký podíl na tom zalesňování ty země, ale chtěla jsem tím vypíchnout, že vlastně ten projekt je tam podporován, to zalesňování ty oblasti je tam podporován i přímo vlastně tou vládou. A samozřejmě není tam jenom Inverbosque a my, ale i samozřejmě i další projekty, které to pomáhají realizovat. A pro zajímavost, vlastně v Kolumbii
z těch rozlehlých, z té půdy, která tam je v dispozici, je využívána pouze 2% na nějakou výsadbu, takže tam pořád velký potenciál pro to, aby se tam sázely stromy, aby se ta vlastně země změnila zase k tomu, jak bylo dřív. Sázíme takovéhle sazeničky, je to přesně eukalyptus pelita. V okamžiku výsadby je stará sazenička pár týdnů, takhle vypadá. A že to je rychlostoucí dřevina, tak vidíme určitě i tady, protože po 30 měsících už vlastně je to takhle velký strom, který má průměr kmenu kolem 14-15 cm. Takže je to zcela reálné, že za 7 let, kdy je doba obmytí eukalyptu, tak je zcela reálný, že vyroste dospělý les, tak jako třeba tady v Evropě vyroste za 100 let dospělý les, smrkový les. Takže určitě rychle rostoucí plodina a my v podstatě tam dneska máme už přes 2000 hektarů půdy a je tam velký potenciál, vlastně až něco přes 2 miliony stromů, který tam můžeme sázet. Takže pokud shrnu ten cíl toho projektu, tak pěstovat cíleně dřevní hmotu, abychom dávali vlastně tomu průmyslu dřevní hmotu a nemuseli se kácet stoleté stromy. A to je vlastně to gro celého našeho projektu. V současné době se trošku mění směřování a je to právě letos klíčový přelomový rok pro nás. Nejenom, že jsme měli 5. narozeniny našeho projektu, ale otevřeli jsme se programu s uhlíkovými kredity, takže jsme se rozhodli, že ty stromy necháme růst o něco déle než 7 let. A od 3. roku stáří těchto stromů vlastně oni produkují uhlíkové kredity a my dáme našim podporovatelům ještě příjem navíc, který na začátku, s kterým vůbec nebylo počítáno. Takže nejenom příjem dřevní hmoty na konci, ale mezi tím i příjem z prodeje uhlíkových kreditů. Uhlíkové kredity jsou proto, protože ty stromy absorbují CO2 a samozřejmě ty uhlíkové kredity generují. A protože přichází poptávka po těchto kreditech a řekneme si potom za chviličku proč, tak my jsme se vlastně tomu trhu otevřeli a máme plně svoji nabídku. Nejdříve bych ale shrnula, vlastně, co ty naše stromy vlastně dělají za dobrou práci a nejenom v místě, tam, kde jsme, v té Kolumbii, v regionu Vyčáda. Kromě toho tedy, že absorbují CO2 a určitě pomáhají měnit klima, to ovzduší té země, tak také zúrodňují půdu a to, jak jsme si řekli, prostě připravují pro výsadbu potom dalších plodin a vytváří taky nezbytný prostor pro místní faunu a flóru, protože víme, že se tam opravdu do těch lesů našich vrací život. A také vytváříme nové pracovní místa v místě, kde té práce moc není těch příležitostí. A to právě u toho našeho partnera Inverbusque, který zaměstnává dneska, už je to přes 500 zaměstnanců. A to díky tomu právě, že ta výsadba se tam stále rozšiřuje a vím, že je to ještě 2 roky, tak těch zaměstnanců bylo něco kolem 150. Takže opravdu tam se vlastně rozmáhají ty příležitosti pracovní. Takže když shrnu, prvotní záměr jenom pěstovat dřevní hmotu. Dneska nebudeme jenom se zaměřovat na dřevní hmotu, ale zaměřujeme se nejdříve na uhlíkové kredity. Uhlíkové kredity bychom mohli označit jako obchodovatelné certifikáty, peněžní vyjádření, schopnosti absorpce skleníkových plynů. A právě dneska jsou zajímavé proto, protože umožňují společnostem kompenzovat své emise skleníkových plynů. Nebylo to tady vždycky, samozřejmě tak, jak se tlačí na zastavení v podstatě toho CO2, tak jak vlastně my tady znečišťujeme to ovzduší, tak to je správně řečeno, tak vlastně se tlačí na to, aby se šetřilo, aby se pomáhalo té planetě trošku se z toho zmátořit. Takže fakt je velký tlak na to, aby firmy odmazávaly svoji uhlíkovou stopu. A oni to můžou dělat samozřejmě různými způsoby. Můžou to dělat dobrovolně, tak jako to dělají spoustu firem už dávno, třeba Shell, kdy oni pomáhají svou činností, vlastně pomáhají snižovat emise skleníkových plynů.
a zlepšovat i ty místní život místních komunit. Prostě podporují projekty, které právě dělají dobrou práci pro tu planetu a tím vlastně i oni odmazávají svoji uhlíkovou stopu. A to zcela dobrovolně. A dneska ale už přichází doba, kdy to bude povinné pro firmy, než pro ty velké firmy nad 500 zaměstnanců, ale postupně se to bude týkat menších a menších firm a oni budou muset vlastně vykazovat a zveřejňovat, jak se starají vlastně o ekologii, jak šetří tu planetu, jak odmazávají svoji uhlíkovou stopu. Prostě budou muset dávat nějakou zprávu o tom svém činnosti a jak ovlivňují vlastně tu přírodu. A pokud se do toho nezapojí, tak fakt můžou mít problémy, co se týče zakázek, můžou být znevýhodňování při bankách, při hypotékách a tak dále. Takže určitě se to nemine nikoho, pokud to bude už teď povinné. A oni to můžou udělat různými způsoby. Oni můžou offsetovat, to znamená, můžou investovat do ekoprojektů, které svou činností generují uhlíkové kredity. Můžou třeba i chodit sázet stromy a vlastně tím si sníží svoji tu uhlíkovou stopu. Můžou samozřejmě i šetřit sami ve výrobě a tak dále svou činností pracovní. Ale to určitě nebude stačit a pak přijdou na pořad uhlíkové kredity, který vlastně tím, že si je koupěj, tak oni odmažou tu uhlíkovou stopu a můžou ji vlastně odmazat až úplně na nulu. A to je to vlastně, jaký cíl dneska je, na co se tlačí. No a MyTrees je první československý certifikovaný projekt pro prodej uhlíkových kreditů. Máme německou certifikaci, The Golden Standard, a je ta jedna z nejvyšších a opravňuje nás prodávat uhlíkové kredity na burze, na povinné i na dobrovolné a v podstatě i vlastně přímo společnostem, který budou mít zájem, se na tom nějakým způsobem podílet. Takže bych shrnula, proč vůbec, co děláme svým podnikáním, co nabízíme i třeba vám, z čeho generujeme zisky a prostě proč vám to tady vůbec říkám, tak samozřejmě je tady připravena i pro vás nějaké řešení, pokud se připojíte do našeho projektu a nějakým způsobem nás podpoříte ve výsadbě našich stromů. A i z vás potom se může týkat zisk, který generujeme buď to z uhlíkových kreditů, to znamená z produkce uhlíkových kreditů, z jejich prodeje, a potom vlastně i zisk z prodeje dřevní hmoty, protože každý strom, který nasázíme, roste, ten přírůstek je kolem 25 kubíků ročně a vlastně za tu dobu, kdy ten strom vlastně poroste 10-15 let, tak určitě nabyde dřevní hmota velmi zajímavě a po prodeji té dřevní hmoty potom bude i zajímavý příjem pro každého, kdo vlastní tyhle stromy. Můžeme si i spočítat, jaký může být zisk z prodeje uhlíkových kreditů, protože pokud si tady nakoupíte určitý počet stromů, tak každý strom ty uhlíkové kredity generuje. My to máme dneska i spočítané. Můžeme si říct, že jeden eukalypt absorbuje ročně 49 kg CO2 a že vlastně jeden uhlíkový kredit je 1 000 kg CO2. Nebo také můžeme říci, a máme to zjištěné, že jeden uhlíkový kredit je 20 našich stromů. Prostě 20 našich eukalyptů vlastně vygeneruje jeden uhlíkový kredit za rok. Můžeme si spočítat, kolik to přinese člověku, který vlastní u nás 1 000 stromů. 1 000 stromů, které si můžeme jednoduše spočítat, že absorbuje 49 000 kg CO2. A to znamená, že ročně to je 49 kreditů. A těch 49 kreditů, to je právě to, co se prodá, co prodáme na burze a nebo konkrétním společnostem. A z toho potom je ten zisk. A kolik to teda může být z těch 1 000 stromů. Je to samozřejmě podle ceny, za jakou prodáme ten uhlíkový kredit a kde. Pokud je tady takový nástřel, při $30 za kredit může být roční příjem z 1 000 stromů necelých $1 500.
Při ceně $50 za kredit to už může být 2,5 tisíce dolarů, při 70 to může být 3,5 tisíce dolarů. Tady to říkám, nebo píšu v dolarech, ale víme, že je i evropská burza, kde to je v eurech. A dneska, když se podíváte na carboncredits.com, tak uhlíkový kredit stojí na evropské burze kolem 90 euro. Jo, takže ten reálný příjem z těch uhlíkových kreditů může být samozřejmě i vyšší, než vám tady vlastně ukazuji. A je to pro každého majitele tisíci stromů, je to roční pasivní, opravdový pasivní příjem, třeba těch 3,5 tisíce dolarů po dobu třeba 10-15 let, a to jenom díky tomu, že vlastníte těch tisíc stromů. A nemusíte vlastně u toho vyprodukovat žádnou snahu, nic nemusíte u toho dělat, prostě máte ty stromy a tím pádem máte příjem z uhlíkových kreditů. No a nakonec, jak jsme si řekli, přijde i příjem z dřevní hmoty, protože jednou přijde ta doba, kdy řekneme tak a teď ty stromy jdeme pokácet. Může to být v době, kdy už třeba ten trh s uhlíkovými kredity bude stagnovat, nebude pro nás zajímavý. To všechno se nějak vytváří, ale v každém případě potom určitě bude zajímavý prodat tu dřevní hmotu. A můžeme dneska si i zjistit, že vlastně dřevní hmota stojí kubík nějakých $1,000. A samozřejmě my počítáme, že to bude i víc, protože je tady velký předpoklad, že dřevo půjde nahoru. Už jenom proto, že se tlačí na zastavení kácení lesů a pralesů. Je tady dohoda nadnárodní, kde 141 zemí světa, je to 2 roky v Glasgow, podepsali, že do roku 2030 úplně přestanou kácet stoletý stromy. Takže předpoklad, že pokud se to naplní aspoň z půlky, takže tady fakt bude velký nedostatek dřeva na trhu. No a tím pádem se bude zvyšovat také poptávka, a nejen poptávka, ale taky cena. Protože dřevo, bych řekla, je téměř nenahraditelná komodita. Takže určitě ten zisk té dřevní hmoty bude zajímavý. Předem vám ho nespočítáme, protože se budeme řídit samozřejmě cenou dřeva v daném roku prodeje, ale naším zájmem je nabídnout tak zajímavý zisk, že ti naši podporovatelé nás třeba podpoří v další výsadbě, anebo taky ne a budou mít zajímavý zisk pro sebe. Pro mě je ten projekt velmi smysluplný, jak jsem řekla na začátku, protože já cítím, že s každým zasazeným stromem děláme svět lepším. A nejenom tam, v Kolumbii, v Ragino Vičáda, v tom místě, jak jsem ukazovala, ale taky u nás v České republice, protože i tady sázíme s naším nadačním fondem, sázíme pro další generace, to jsou stromy, které zůstávají v zemi. Většinou to jsou ovocné stromy, duby, buky, jeřáby, prostě cokoliv, jaké jsou požadavky. Většinou spolupracujeme s městy a obcemi, takže uděláme společnou sázecí sobotu a na jaře jich je několik na podzim na různých místech České republiky. A i na tohle vás zveme účastnice, protože účastnila jsem se osobně několika těch takových sázení a vždycky to je velmi zajímavé setkání lidí, kterým není lhostejné úplně, co tady zůstane po nás, našim dětem. Osobně si myslím, že jsme našli způsob, jak pracovat se svými penězi, tak aby pracovali pro nás, a to ve velmi zajímavém odvětví a taky v místě, kde je velmi nádherné prostředí, nádherná příroda a výborné klimatické podmínky právě pro sázení těch rychle rostoucích stromů. Shrnu, co tedy vám nabízíme. Nabízíme vám účastnice tohle našeho, můžeme říct, podnikání s touhle komoditou, což je dřevo. A nabízíme vám možnost zakoupit si přes naši platformu libovolný počet stromů. Ty stromy vám přinesou pasivní příjem z prodeje uhlíkových kreditů, a to od 3. roku stáří stromů. A taky samozřejmě zisk prodeje dřevní hmoty vytěžených eukalyptů, až přijde ten správný čas a ty stromy se budou kácet. K tomu bych chtěla jenom podotknout, že v této době ještě stále prodáváme stromy roku 2022. To znamená, pro toho člověka, který si je dneska koupí, tak to znamená o rok dřív se dostat k
příjmu z prodeje uhlíkových kreditů, protože, jak jsem řekla, stromy generují od 3. roku stáří. Vy už kupujete roční stromy, takže už za 2 roky. No a nakonec ty dřevní hmoty samozřejmě se nemění. A další velmi asi bych řekla zajímavý v této době je to, že firma prodloužila akci na balíček se stromy za 1500 dolarů, což je balíček, který je obvykle 93 stromů a za určitých podmínek je možný pro nově registrované jim nabídnout 21 stromů navíc zdarma v tom balíčku. Takže k 93 ještě dostanete 21 stromů zdarma, což je něco přes jeden kredit zadarmo a pak ještě těch 21 stromů vám navíc přinese ten zisk z dřeva. Další možnost tady je až v prémiovém portfoliu, což je pro ty, kteří nás podpoří právě minimálně za 1500 dolarů, nákupem stromu za 1500 dolarů, pak se otvírá možnost spoluvlastnit půdu, právě tu půdu, na které sázíme stromy, která patří nám, a mít tak akcie této společnosti, stát spoluvlastníkem a mít potom dividendy ze zisku společnosti, která nevlastní jenom půdu, ale má i další svoje aktivity. A myslím, že to je velmi zajímavé. Já sama jsem akcionářem a doporučuji to i dalším lidem. Navíc ty akcie mají jejich omezený počet a myslím, že budou dokonce srpna vyprodané. No a pak je tady ještě možnost obvykle 30-hektarových farem za přímo do vlastnictví, ke svému vlastnímu využití přímo v tom místě. Momentálně už jsou všechno zarezervované, takže pokud se uskuteční i prodej, tak už vlastně nemáme ani kousek, ale počítáme s tím, že do budoucna koupíme další půdu, kterou zase nabídneme lidem, aby si ji mohli koupit, aby si do ní mohli uložit svoje peníze a mít tam v tom krásném prostředí Latinské Ameriky, mít tam nějaký svoje zázemí, třeba pro budoucí život, nebo jenom proto si tam zvýšit prostě nějaký svoje investiční portfolio. No a jak tedy, pokud s váma ten projekt rezonuje, jak tedy se k nám připojit? Je to úplně jednoduché. Člověk, který vás pozval na tuhle prezentaci, tak má takovýto referenční link, který vám může poslat na vyžádání. Přes ten referenční link se registrujete do naší platformy. Bude vás to stát 20 dolarů, což je váš první eukalypt, který vám přinese ten zisk, o kterém jsem mluvila. Poté se vám otvírá online prostředí, kde máte možnost si kdykoliv cokoliv koupit, ale taky nemusíte, protože tím se k ničemu nezavazujete. Máme tady lidi, kteří si kupují každý měsíc třeba jeden strom a odkládají si také peníze, můžeme říct formou spoření do těch stromů, a nebo prostě čas od času si koupí nějaký balíček, mají volné zdroje, takže si je uloží sem k nám, protože jim to dává smysl a je to, řekla bych, jedna z bezpečných investic. Určitě bych ještě zmínila to, že strom pojištěný u Allianz, takže máme eliminované riziko, co se týče nějakých živelných pohrom. A takže i tohle, na to se hodně lidí ptají. Takže vstup je takovýto, neváhejte, pokud to s vámi rezonuje, prostě vstupte k nám a to další potom je na vás, protože určitě dostanete další informace. No a závěrem jenom doporučení. Prostě nechte svoje peníze pracovat pro sebe. To je to nejlepší, co můžete pro sebe a pro svoje děti udělat. Takže já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký zbytek večera.